Ahoj, všechny vás moc vítám u dalšího výkladu. Dneska si uděláme takový rychlý výklad se vzkazy od vašich duchovních průvodců. Takové, řekla bych, rady nebo možná nějaké tipy k tomu, na co se soustředit v následujícím týdnu nebo dvou týdnech. Je možné, že ty výklady budou navazovat na výklad, který byl na měsíc září, kde byla vlastně oslovena tři velká témata, která se teďka kolektivně řeší. Takže je možné, že to na tento výklad bude navazovat. Uvidíme, co nám ti duchovní průvodci budou chtít na tento týden či dva týdny vzkázat a říct. A ještě než se do toho vrhneme, tak bych vám jenom chtěla připomenout, že si stále můžete stáhnout třídenní minikurs zdarma o tom, jak se stát tvůrci vlastního života. Jak se vlastně určovat pomocí záměru, pomocí práce s myšlenkami a s emocemi to, co se vám zhmotňuje a realizuje. Takže odkaz na tento minitrénink najdete dole v popisku pod videem a my už se půjdeme vrhnout na ten dnešní výklad. Je tady pro dnešek mystické šamanské orákulum a tarot archangelů. Z těchto dvou balíčků budu vykládat pro všechny tři skupinky. A máme tady výběr ze tří balíčků. Pro balíček číslo 1 tady mám tento krásný žlutý kalcit. Tak. Pro skupinku číslo 2 je tady pirit. A pro skupinku číslo 3 mám krásný modrý chalcedonit. Všechny tyto kamínky mám teďka úplně nově. Přivolali si mě, nebo možná já je, do svého života. Takže vybírejte, který kamínek s vámi nejvíce rezonuje, ve kterém najdete vzkazy, které právě teď potřebujete slyšet a už se jdeme vrhnout na balíček číslo 1. Vítám vás, skupinko 1, u vašeho výkladu. Já vás teďka jen poprosím, pokud máte sluchátka nebo nahlas zvuk, tak já vyčistím prostor a zároveň nás všechny naladím na stejné vibrace přes tady tu tibetskou mísu, takže prosím, když tak si to stište teďka. Půjdeme se vrhnout na váš výklad se vzkazy od vašich průvodců. Tak podíváme se nejprve na mystické šamanské orákulum a na hlavní téma. Tak, jako první okamžitě vyletěla Pachamama. Vezmeme si ještě jednu kartu. Balíček, skupinka číslo 1. Tak, zdá se, že Pachamama je všechno, co aktuálně potřebujete vědět. Další karta nejde. Dobře. Tak. Takže první tu máte kartu Pachamama. To je nějaké vaše hlavní téma nebo hlavní vzkaz, hlavní rada. Půjdeme se tady na tu kartu podívat do knížky Mystické šamanské orákulum. Ale takhle intuitivně, co mi tu nabíhá. Tak, Pachamama je vlastně bohyně, matka země. Je tady slunce, je tady měsíc, takže nějaká intuice, možná nějaké
silné energie, které budou pokračovat až do příštího úplňku, pokud jste teďka někde v přírodě nebo někde v lese, tak to je místo, které vám právě teď může velice dobře pomáhat. Zharmonizovat vaše energie, uzemnit se, vyčistit vaše strachy, mi tady jde. Takže pokud máte problém s nějakými aktuálními strachy nebo i deprese, frustrace, nějaké takové pocity nepříjemné, tak běžte do té přírody, požádejte Matku Zemi, ať vám pomůže ty pocity odvést z vás pryč. To mi tady přes tu kartu jde, podíváme se ještě do knížečky. Tak, Pachamama představuje nepodmíněnou lásku, kterou Země oplývá pro všechny své děti. Patří k nim kameny, rostliny, zvířata i lidi. Je to bohyně Země, známé také jako Gaia, která prostupuje veškerým stvořením na naší planetě. Díky Pachamamě může naše bezčasá duše zažívat život v biologickém těle, radost a bolest, která během svého krátkého pobytu na Zemi ochutnáváme, jsou pozváním k objevování neomezené lásky Pachamamy. Jsi dítětem Země, nyní přišel čas na to správně jíst, správně milovat a být radostný bez ohledu na okolnosti, ve kterých se můžeš nacházet. Buď vděčný za svůj život, za své tělo a za vše, co tě vyživuje. Pachamama tě zve k tomu, aby jsi užíval každého dechu, abys přijímal radost stejně jako bolest a abys jejich pomocí objevoval lásku. Ukaž službou Pachamamě, jak moc si vážíš veškerého jejího požehnání. Zasaď třeba strom, pomoz zachránit ohrožený druh nebo ochránit oceán. Takže je tady výzva k tomu, abyste užívali si svůj život bez ohledu na okolnosti, bez ohledu na to, že všechno není perfektní, že se všechno nevyvíjí tak, jak si přejete, a abyste oslavovali každý okamžik svého života. A zároveň, abyste třeba i pro tu Matku Zemi sami něco udělali. Něco, co vás teď intuitivně napadne. Šli a opravdu třeba zasadili ten strom nebo pozbírali někde odpadky nebo udělali něco na oplátku pro tu Matku Zemi za to, že vlastně tady je a vyživuje vás. Že vám vůbec dává tu možnost tady na té planetě být a užívat si ten život v té hmotě. Takže to byl hlavní vzkaz pro vás a půjdeme se podívat na nějaké dodatečné informace ještě z archandělských tarotů, co nám k tomu archanděle chtějí vzkázat, k tomu vašemu vzkazu. Dvojka mečů, takže to je nějaký, řekněme, konflikt ve vaší mysli. Příliš nepřemýšlení. Mám takový pocit, že se tady od vás teď očekává nějaké, chci říct, rozhodnutí. A jde tady přesně karta zamilovaných, ale to se právě týká i rozhodnutí. To je karta velkého důležitého rozhodnutí. Takže skutečně jste tady v okamžiku, kdy je potřeba udělat nějaké rozhodnutí a vidíte, že ta karta říká rozhodovat se srdcem. Takže ať už teď děláte jakékoliv rozhodnutí, tak se máte rozhodovat srdcem. A právě i to, že půjdete do té přírody, tak ono vám to vyladí vibrace. A vy potom jste schopni se rozhodovat skutečně mnohem lépe v souladu s tím svým srdcem. Ona totiž příroda otevírá tu srdeční čakru. Vy když půjdete někam do lesa nebo někde, kde se cítíte dobře v té přírodě, tak vám se otevírá srdeční čakra a pak dokážete dělat lepší rozhodnutí v souladu s tím srdcem i s tou vaší duší. A ne na základě nějaké logiky a racionality, jo, což je tady ta karta té dvojky mečů. Tady je prostě nějaký problém, který ale vy neustále rozebíráte v hlavě, ale vy ho v té hlavě nevyřešíte. Vy musíte jít do toho svého srdce. Takže to můžou být nějaké
to, co řešíte v té hlavě, to se může týkat zabezpečení, financí, majetku, práce, nějakých takovýchto hmotných oblastí vašeho života. Ale je vidět, že tady máte ten potenciál na ten úspěch a na to udělat to správné rozhodnutí, na to mít tu hojnost, mít to zázemí, na to, abyste si opravdu jako splnili to, co vy si chcete splnit v té své situaci. Je tady ten potenciál, ale záleží na tom rozhodnutí, jestli opravdu se budete rozhodovat srdcem a ne racionálně. Tak, co ještě archanděle máme vědět? Následující týdnu, dvou. Jo, vidíte. Nádherná karta slunce. To je ten potenciál na ten úžasný úspěch, jak jsem říkala. Na tu budoucnost zalitou sluncem. Ale zároveň slunce je i karta ega. Jo, a ego souvisí právě s tou myslí. Takže to jediné v podstatě, co by vás o té vaší slunečné budoucnosti mohlo odradit, nebo odvést spíš, je to ego. Je vaše ego, které, já dám příklad teďka ze svého konkrétního života, protože i samozřejmě vždycky ty výklady, co dělám, tak se nějakým způsobem dotýkají i mě. Takže já vám můžu říct přesně, co je tady tím myšleno. Včera jsem přemýšlela nad tím vlastně, co tady tvořím pro vás, že jo, a jak to budu tvořit dál do budoucnosti. A uvědomila jsem si, že jsem teďka měla v plánu tvořit hodně obsahu na Instagram, ale zároveň jsem cítila, že se do toho tak trošku tlačím. Jo, to je tady ta dvojka. A teď šlo o to udělat to dobré rozhodnutí. Opravdu na ten Instagram začít přispívat, začít ho rozvíjet nebo ne. A tím, že jsem šla opravdu do té přírody a nacítila jsem se na to svoje srdce, tak jsem si uvědomila, která moje část opravdu touží potom tvořit vlastně na ten Instagram a je to moje ego. Já chci prostě, řekněme, mít pěkný Instagram, že jo, ono to dobře působí na ty lidi a tak dále. Takže to moje ego toužilo potom mít ten hezký Instagram, mít tam, dejme tomu, odběratele, lajky, komentáře a tak dál. A co jsem si uvědomila, že moje duše, moje srdce vůbec netouží potom tvořit aktuálně, to neznamená, že se to do budoucna nezmění, na tolika platformách. Uvědomila jsem si, že moje srdeční záležitost skutečně je YouTube. A že to správné rozhodnutí, které mě povede tady do té stability, úspěšnosti, řekněme, je zůstat na tom YouTube a tvořit pro to YouTube, protože to je moje srdeční záležitost. A vy úplně stejně tak můžete mít teďka nějaký konflikt mezi vaším egem a vaším srdcem. Takže se zamyslete, co je to, co vám říká to vaše ego, protože to ego vás může vést do skázy namísto k tomu úspěchu. A když překonáte to svoje ego a začnete poslouchat skutečně to svoje srdce, tu svoji duši, tak ta vás k tomu úspěchu dovede. Vy to tady máte nádherný, jo? Arielův král slunce. To jsou dvě naprosto úžasné karty. Ten potenciál je blízko a je velký, ale záleží na tom vašem rozhodnutí. Schválně si ještě můžeme vzít jednu poslední dodatečnou kartu tady z Starchild Tarot k tomu rozhodnutí. Zeptáme se na nějakou radu nebo na nějakou dodatečnou informaci tady k té kartě toho rozhodnutí. Na co si třeba dát pozor nebo co je ta správná cesta. Uvidíme, co přijde za informaci. Jo. Jsou tady tři otočené karty, které mohou to rozhodnutí blokovat. První z nich je desítka holí. To znamená
Příliš mnoho zodpovědností, příliš mnoho povinností, nakládat si toho zbytečně moc. To je přesně ten hlas toho rozumu, který nám může říkat, no a ještě by si měla udělat tohle a ještě tohle a ještě tohle a ještě tohle a tohle všechno je potřeba udělat, než budeš moct mít ten úspěch nebo než se ti začne dařit. A to je všechno jenom iluze. Ve skutečnosti ten úspěch může být dosažen velice snadno, pokud budeme skutečně naslouchat tu intuici a to naše srdce. Opravdový úspěch přichází tehdy, když tvoříme s lehkostí a ve flow, a ne tehdy, když je toho moc. Takže to, na to si dejte pozor při tom rozhodování. První taková věc, jo. Příliš velká zodpovědnost, příliš mnoho povinností. Nepřehlcujte se. Tady je jak kdyby rada od vašich duchovních průvodců. Druhá rada. Podívejte, otočená sedmička pohárů. Dělat příliš mnoho věcí, příliš mnoho možností. Tady je potřeba, abyste si vybrali jednu věc a na to se soustředili. Přesně jak já jsem si řekla, budu se soustředit jenom na YouTube, kašlu na ostatní sociální sítě aktuálně. Nemám na to prostě tu energii, nemám na to kapacitu. Chci se věnovat jenom jedné věci pořádně. To stejné se vyžaduje od vás. Udělat to rozhodnutí, které jedné věci se budete věnovat. A to je rozhodnutí opět, ne z hlavy, ale ze srdce. A pak tady je otočená trojka pohárů. To je jednak karta spolupráce, takže pro některé z vás tady může být potřeba spolupráce s jinými lidmi a vy se té spolupráci aktuálně bráníte. A pro některé to vnímám spíše jako takovou kartu radosti. A to je přesně to, co nám tady zaznělo v té pačamamě, že tím, že je ta karta otočená, tak to znamená, že aktuálně vy jste příliš v té hlavě, příliš přemýšlíte a málo se radujete. Takže to je opět potřeba v rámci toho rozhodnutí. Vybrat si jednu možnost, takovou, která mi ulehčí, přinese mi tu radost a bude vycházet z toho mého srdce. A pokud takové rozhodnutí uděláte a budete se ho držet, tak vás čeká král pentaklů a slunce. Takže já si myslím, že to je úžasný vzkaz. Pokud s vámi tento vzkaz rezonoval, tak budu samozřejmě moc ráda za vaše lajky, komentáře a odběry a budu se na vás moc těšit u dalšího výkladu. Mějte se krásně a užívejte si září. Zatím papá! Vítám vás, skupinko číslo 2 u vašeho výkladu. Půjdeme se za chviličku podívat na vaše hlavní téma, vašeho vzkazu. Ale než tak učiníme, tak vás jenom poprosím, jestli máte sluchátka nebo zvuk na hlas, tak si to teďka trošku stlumte. Já tady jenom očistím prostor tibetskou mísou a pak už se na to vrhneme. Půjdeme se pomaličku vrhnout na ten váš výklad. Tak, jaké je hlavní téma toho vašeho vzkazu, co vám chtějí vaši duchovní průvodci vzkázat? Tak, máme tady kartu sběračky. První, co mi tady ta sběračka evokuje, je to, abychom se naučili plynout s těmi přirozenými cykly a abychom nezbírali zbytečně moc, abychom nezadržovali hmotu, peníze, abychom nehromadili, ale abychom uměli vlastně přijímat a odevzdávat, být v tom neustálém proudu a cyklu té hojnosti. Pojďme se podívat ještě do knížečky Mystické šamanské orákulum, co tam vlastně píšou k té kartě. Máte číslo 21, což je číslo dohromady 3, číslo kreativity. Esence této karty říká, dříve, než lidé skultivovali zrno, sbírali divokou úrodu přírody.
Sběračka nachází hojnost semínek, oříšků, bobulí a divokých zelených bylin tam, kde obyčejný člověk vidí jen holou půdu. Sběračka je chlebodárkyní, hledačkou a zahradnicí. Sbírá kořeny a zeleninu na dlouhou zimu, kdy je málo divoké zvěře. Nehromadí, důvěřuje hojnosti okolo sebe. Podívej se na zdroje, které máš už teď na dosah ruky. Nyní je doba hojnosti. Vše kolem tebe je zralé a připravené ke sklizni. Zažeň vzpomínky na nedostatek, které omezovaly tvůj výběr a zastínily tvůj osud. Nachystej si jídlo na zimu a začni ovocem, které visí nízko všude kolem tebe. Takže opravdu je tady ta rada nehromadit, důvěřovat hojnosti okolo sebe a taky, že máme zapomenout na pocit nedostatku a uvědomit si, že už teď je ta hojnost všude kolem nás. Takže to je neuvěřitelně krásný, úžasný vzkaz, který pro vás ti duchovní průvodci mají. A půjdeme se podívat na archandělské tarotové karty, co nám k tomu archandělé chtějí vlastně dodat nebo vzkázat, čím to chtějí upřesnit tento vzkaz. Tak. Páže pohárů. Ale bylo obrácené, když vypadlo. Takže to je tady, připadá mi, jako byste se bránili nějaké určité situaci, která může být citově vypjatá a vy vlastně se bráníte, že vy tu situaci nechcete prožít, nechcete si tím projít. A přitom ta situace vám přináší obrovský duchovní růst, otevírání nějakých jasnovidných schopností. Přináší vám možnost usmíření s nějakou situací nebo s nějakým člověkem. Další karta, rytíř holí. Vy si té situaci bráníte. A zároveň vás ta intuice vede, že je aktuálně čas něco podniknout. Tady může být nějaký strach nebo neochota vlastně posunout se vpřed. Předpokládám se, že úplně přesně nevím, co ten Gabrielův rytíř, ten rytíř holí. Možná je tady určitá energie tvrdohlavosti. Ano, vy tady máte desítku mečů, jo. To je energie taková, že už jste na konci nějaké fáze, nějakého cyklu a nedopadlo to všechno podle vašich očekávání. A tady ten rytíř je takový tvrdohlavý, že prostě on to chce po svém. A když to v té minulosti nedopadlo tak, jak on chce, tak on vlastně je nespokojený. On si stojí na tom, že to chce tak, jako chce to podle sebe. Takže to je nějaké odmítání, nějaké té situace, jak jsem tady na začátku říkala. A je důležité, abyste v tuto chvíli začali opravdu naslouchat své intuici a abyste se s tou situací usmířili, ta, která vám nevyšla. Protože vy díky té situaci, tím, že nevyšla, jste získali nějaké cenné lekce a jde mi tady vzkaz, že to, že vám to nevyšlo, vám přinese nakonec víc, než kdyby vám to vyšlo. To je zajímavý vzkaz, ale takhle mi to jde. Ještě jednou. To, že vám to nevyšlo, vám přinese nakonec víc, než když by vám to vyšlo, tak jak byste původně chtěli a zamýšleli. Ještě se podíváme, jestli se něco dozvíme. Jo, vidíte? Máte tady devítku pentaklů, to je nějaké splněné přání. Takže vy tam směřujete. Akorát, že tam směřujete oklikou, vám se to nelíbí. Jo?
Vy nevidíte, kam vás to vede. A vy teď máte pocit tady té poraženosti. Ale ta sběračka vás vyzývá, ať se podíváte pořádně a uvědomíte si, že ten nedostatek, co tady vy vnímáte, je jenom iluze. Že ten dostatek už je tady pro vás nachystaný. Vy máte pocit, že jste prohráli, ale tak to vůbec není. Vy se na to jenom špatně díváte. Ta sběračka je totiž, jak já jsem říkala, že my vlastně máme být spíš v tom proudu té hojnosti a nemáme vlastně zadržovat. To znamená, my vlastně nemáme lpět. A to může být aktuálně váš problém. Vy na něčem lpíte, nechcete to pustit a nechcete vlastně být v tom proudu. Ten proud vás tady někam vede, vede vás někam trošku jinam, než vy jste si původně představovali, ale vede vás k něčemu ještě lepšímu, než vy jste si dokázali představit. Akorát se musíte pustit toho starého, nechat tady tu minulost minulostí a být ochotný se v tom životě posunout někam dál. To je přesně tady ten rytíř těch holí. Aha, tak teď už plně chápu tu jeho přítomnost. Je opravdu čas něco podniknout a vy instinktivně budete vědět, co máte dělat. Tady jsou dvě karty silné intuice. Jo, takže vy intuitivně víte, že je čas to staré pustit a posunout se dál, ale vy tady na tom starém ještě pořád jakoby lpíte a nechcete tady do toho nového vstoupit. Přitom to nové je to, co jste si vždycky přáli. Nebo čeká to na vás prostě za rohem, jo? Podíváme se ještě na vysvětlující karty tady k té desítce mečů. Proč vy to vlastně nechcete pustit? Proč vy na tom starém lpíte? Co se tam děje? Každopádně v následujícím týdnu až dvou opravdu ti duchovní průvodci vás vyzývají. Pustíte se toho starého. Vydejte se tím novým směrem, který vás to vede, i když je to nové a nečekané. Buďte flexibilní. Tak. No. Sedmička krystalů. To jsou pentakly. Vy jste tady do něčeho investovali spoustu energie, spoustu času, spoustu snahy. Vám se to nevrátí, ta investice. To vás hrozně štve. To je ten problém, jo. Podíváme se, jestli ještě něco přijde za kartu. Jo, podívejte se. ESO, krystalů, tady je něco novýho, co čeká prostě. Vy se jen musíte pustit toho starého, do čeho jste věnovali ten čas, to úsilí, i ty emoce, prostě spoustu věcí jste investovali do něčeho toho starého. To nevyšlo tak, jak vy byste očekávali, ale tady je nová příležitost. Nová. Buď to bude jakoby dělat tu starou věc novým způsobem, který pro vás bude vhodnější, a nebo je to úplně nová příležitost, taková, jaká vy byste nečekali. Ale je potřeba opravdu se usmířit s tím, že tady to nevyšlo a že vám to, že to nevyšlo proto, aby vy jste si z toho něco odnesli, nějakou důležitou lekci, abyste duchovně vyrostli. A ten díky tomu duchovnímu růstu a tomu, že si teda řeknete, dobře, život nekončí, jdeme dál, tak díky tomu vy tady dostanete tu novou příležitost, která vás směřuje k tomu nádhernému, splněnému přání. Takže nebojte se teďka začít od začátku. Je tady nový začátek, jo? Desítka jde do ESA, to je nový začátek. Pusťte se toho starého. To, do čeho jste investovali, ten čas, úsilí, emoce, prostě snahu, práci. Pusťte se. Je to to nejlepší, co můžete udělat. Buďte v tom flow, uvědomte si, že tu hojnost nebo cokoliv, po čem toužíte, máte už teď. Stačí prostě si to uvědomit, že tady ta nová příležitost už tu je a čeká. Tak jo, to je vzkaz pro skupinku číslo 2. Pokud s vámi vzkaz rezonoval, tak budu samozřejmě moc ráda za vaše lajky, komentáře i odběry a budu se na vás moc těšit u dalšího výkladu. Zatím, pa pa!
Vítám vás, skupinko 3, u vašeho výkladu. Hned se na to vrhneme, jenom vás poprosím, pokud máte sluchátka nebo hlasitost na hlas, tak si to trošku stlumte, já vyčistím prostor tady tou tibetskou mísou. Tak, jaké je hlavní téma vašeho výkladu, který pro vás duchovní průvodci mají? Tak, máte tady kartu zastavení. Zastavení s číslem 52. Takže je tady zjevné nějaký duchovní růst nebo rozvoj, protože samozřejmě číslo 7 je číslo duchovní. Podíváme se i na to, co píšou v knížečce k této kartě, ale očividně se po vás chce, abyste se v těch následujících týdnech nebo týdnu či dvou týdnech zastavili. Možná si i uvědomili některé věci nebo zpracovali si některé věci, zamysleli se nad sebou, nad svým životem. Tak, píšou tu. Když se objeví zastavení, je symbolem toho, že se máme zastavit, pozorovat a dýchat. Představuje užitek, který máme z dočasného nekonání, stejně jako pohled na to, co se děje, pokud člověk uvízne. Když se zdá, že věci ustrnuly a stojí, nebo když máš pocit, že jsi uvízl v situaci, v životě, objevuje se tento symbol. Připomíná ti, že tam, kam chceš, se v tuto chvíli nedostaneš ustavičnou činností. Možná přišel čas získat více informací, nebo jen počkat, až vesmír udělá další tah. Ať je to jakkoliv, tento okamžik je nádherným darem, skomponovaným ve tvůj prospěch. Užij si ho. Dovol vesmíru, ať pospojuje všechny částky ve jménu nejvyššího dobra. Jdi a hraj si, znovu načerpej energii a přestaň se soustředit na to, co se zastavilo. Tvůj život se zase rozběhne dřív, než si myslíš. Takže pokud ti přijde ve vašem životě nějaká pauza, tak si ji užijte, nemějte z toho špatný pocit. Stejně tak pokud se cítíte někde zaseklí a nevíte, jak se posunout dál, tak si dovolte se opravdu zastavit a nechat to chvilku být, neřešit to. Podíváme se, co nám k tomu řeknou archanděle pomocí archandělského tarotu k tomu vašemu zkazu. Jakou pro vás mají radu? Co byste měli vědět? Tak, sedmička holí. To je taková karta, kdy my si vlastně máme stát za něčím, čemu věříme. Takže je možné, že teď se budete dostávat do situací, kdy vás to okolí bude nějakým způsobem tlačit do něčeho, co vy nechcete. A vyzývá vás to k tomu zastavení, abyste se zastavili. Abyste to v podstatě jako ustáli, ten tlak mi tady jde. Podíváme se, co víc k tomu vzkazu potřebujeme vědět. Ale je tedy jasné, že budete muset aktuálně bránit nějaké svoje názory, postoje, situaci. Rozhodnutí. Osmička mečů. Nevidět věci jasně, proto je potřeba se zastavit.
situaci můžete změnit odvážným rozhodnutím. A právě to rozhodnutí se nemusí tomu vašemu okolí líbit, protože je tady možná potřeba se připravit na ten odpor a na to potřeba si to rozhodnutí hájit. Tak, máte tady císař. Jo, to je opravdu člověk, který jednak je rozhodný, přebírá zodpovědnost. A mám pocit, že to je to, co se tady po vás teďka chce, aby vy jste opravdu převzali zodpovědnost za nějakou svoji situaci. Zastavili se, prožili si to, nacítili to, uvědomili si určité věci, převzali tu zodpovědnost, udělali tady nějaké to silné rozhodnutí, které nemusí se všemi rezonovat nebo nemusí se všem líbit. A proto si to rozhodnutí budete muset obhajovat. Ale je tady opravdu téma. Jo, je tady začátek něčeho nového. Máme tady ještě kartu síly. Pardon. A eso holí. To je nějaká nová příležitost, jo, která vznikne právě na základě tady té nově objevené nebo nabité síly, kterou vy teďka v sobě budujete nebo získáváte. Ona i ta karta císaře, mám ji tak spojenou s třetí čakrou, což je čakra síly. Ta naše osobní síla sídlí právě v té čakře solar plexus. Pomáhá nám s ní právě archanděl Uriel, který je i patronem tady té karty císaře. Jo. Takže to není náhoda, ta propojenost tady. Tady je velké téma čakry solar plexu a osobní síly. A vy, když tu osobní sílu použijete k tomu, abyste se tady vymanili z nějakého uvěznění a osvobodíte se z toho uvěznění, tak si tím přivoláte do života novou příležitost. Ale teďka to není ani tak o tom, co tady vnímám, není to ani tak o tom, abyste dělali nějakou akci. To je právě to, máte tady to zastavení. To znamená, ten váš správný krok je opravdu se zastavit, naopak se stáhnout trochu více do sebe a uvědomit si, co potřebujete ve svém životě udělat jinak, jaké rozhodnutí potřebujete udělat, abyste se v tom životě osvobodili v rámci toho, co teď řešíte. Jak v rámci toho, co teď řešíte, můžete získat více síly? Jak si můžete v té svoji situaci stát za svým? A to vám opravdu přinese nějakou novou příležitost, tady vnímám. Nějakou novou šanci na něco. Nevím, co aktuálně řešíte. Ale opravdu je to tady téma té vaší síly. Ještě se půjdeme doložit pár karet tady k tomu pocitu toho uvěznění. Co to uvěznění způsobuje? Nebo jaký typ uvěznění? Tak. Máme to tady potvrzené. Jo. Jednak tady je páže, to obvykle znamená začátek něčeho nového. Pak je tady karta blázna, ale otočená. Takže tady opravdu se schyluje k tomu, aby u vás došlo k něčemu novému, k nějakému novému začátku. Zatím je to otočené, to kvůli tomu uvěznění. Dokud vy budete uvěznění, tak vás to nepustí do toho nového začátku. Vnímám tady opravdu rozvoj i nějakých schopností skrze tu kartu páže, pohárů. Možná nějakých, já nevím, jak bych to řekl, intuitivních darů nebo mimosmyslového vnímání nebo rozvoj nějakých schopností. Jde mi tady učení se i cizího jazyka. Můžou to být nějaké takovéhle schopnosti, které nemusí souviset s ničím ezoterickým, jo? Prostě rozvoj nějakých schopností, dovedností,
které podpoří vlastně budování té vaší vnitřní osobní síly, podpoří to vaše sebevědomí. A díky tomu vy se vlastně z toho uvěznění vysvobodíte. Získáte i sílu si tady ty svoje názory hájit. Tak tam je ještě na nějakou jednu dodatečnou informaci. No a je tady dvojka mečů. Dvojka mečů je tady rozhodování se mezi nějakými dvěmi možnostmi v hlavě především. Ale tím, že je ta karta otočená, tak já mám pocit, že obě ty varianty, které zvažujete, tak ani jedna pro vás není správná, že tam je ještě nějaká úplně jiná cesta, kterou vy právě teď nedokážete vidět, protože jste uvěznění. Takže pokud tady zvažujete nějaké dvě věci, nebo dvě možnosti, dvě cesty, dva vztahy, dvě na pracovní nabídky, cokoliv tady zvažujete, tak tady je výzva. Zastavte se, ještě teďka nic nedělejte a opravdu v rámci meditace nebo nějakého toho zastavení k vám začnou proudit informace. Jaké rozhodnutí musíte ve skutečnosti udělat? Rozhodnutí, které souvisí s tou vaší vnitřní sílou, která je teď oslabená, ale dochází tady k léčení. Můžete i začít vyloženě meditovat. Mám pocit, že by vám to mohlo hodně pomoct. Když se teď v následujících 2 týdnech začnete hodně věnovat své 3. čakře, tak budete si na ní dělat ty meditace a pročistíte tuto čakru, tak se vám právě posilní ta vaše vnitřní síla. A díky tomu pak budete schopni udělat tady to rozhodnutí, které není dělané v rámci toho omezení nebo v rámci toho uvěznění. Jo, uvědomíte si, že tady ještě, vidíte, tady máte 2 meče, ale tady je blázen. To je ještě jedna úplně jiná cesta. Takže to je vzkaz, který pro vás vaši duchovní průvodci mají. Pokud s vámi tento vzkaz rezonoval, tak budu moc ráda za vaše lajky, komentáře a odběry a budu se na vás moc těšit u dalšího výkladu. Mějte se krásně, zatím, pa, pa.